K nám zdar, po 27. vás zdravím, opět u Švejka. A dneska to bude taková, no teda dneska a zítra to bude taková švejkovská dvojdňovka, protože zítra je pátek, to nahrávám ty svoje resty a já jsem toho Švejka teď strašně moc flákal, takže bych to chtěl zítra trošičku vylepšit a dalšího Švejka nahrát, takže dneska 27, zítra 28, doufám, že mi to tak vyjde a můžeme rovnou pokračovat tam, kde jsme minule skončili, protože jinde by to ani nebylo vhodné. Tak. Tlustý jednoroční dobrovolník převalil se na druhý slamník a pokračoval. To je jisté, že tohle musí jednou všechno prasknout a že to nemůže trvat věčně. Zkuste pumpovat slávu do prasete. Tak vám nakonec přece jen vybouchne. Kdybych jel na frontu, tak bych napsal na ešalon. Lidskými hnáty zúrodní Milán. Achtferde oder Achtung. Zase to německý dlouhý slovo Achtundvierzig Mann. Otevřely se dveře a objevil se Profous. Přinášeje čtvrt porce komisárku pro oba a čerstvou vodu. Aniž by vstal ze slavníku, oslovil jednoroční dobrovolník Profousa touto řečí. Jak jest to vznešené a krásné, vězně navštěvovati, svatá Aneško 91. regimentu. Buď vítán, anděli dobročinnosti, jehož srdce jest naplněno soucitem. Si obtěžkán koši jídel a nápojů, aby zmírnil naše hoře. Nikdy ti nezapomeneme prokázaného nám dobrodiní. Si zářící zjev v temném našem vězení. U regiments raportu vám přejdou žerty, bručel Profous. Jen se neštěť, křečku, odpovídal spryčný jednoroční dobrovolník. Řekni nám raději, jak bys to udělal, kdybys měl zavřít 10 jednoročáků. Nedívej se tak hloupě, klíčníku mariánských kasáren. Zavřel bys jich 20 a 10 pustil, sisle. Ježišmarja, já být ministrem vojenství, ty bys u mě měl vojnu. Znáš poučku, že úhel dopadu rovná se úhlu odrazu? O jedno tě jen prosím. Naznač a dej mě pevný bod ve vesmíru a vyzdvihnu celou zem i s tebou, nádivo. Profous vyvalil oči, otřásl se a práskl dveřmi. Vzájemně podporující se spolek na odstranění Profousu, řekl jednoroční dobrovolník, rozděluje spravedlivě porci chleba na 2 části. Podle paragrafu 16 vězeňského řádu mají vězňové v kasárnách až do rozsudku opatřeni býti mináží vojenskou, ale zde panuje zákon prérie. Kdo to vězňům dřív sežere? Seděli za Švejkem na pryčně a hryzli komisárek. Na Profousovi je nejlepší vidět, pokračoval ve svých úvahách jednoroční dobrovolník, jak vojna zesuroví člověka. Jistě, že náš Profous, než nastoupil na službu vojenskou, byl mladý muž s ideály, plavovlasý cherubín, něžný a citlivý ke každému, obhájce nešťastných, kterých se zastával vždy při rvačkách o holku na posvícení v rodném kraji. Není pochyby, že si ho všichni vážili, ale dnes? Můj bože, jak bych mu rád dal přes hubu. Odtloukl mu hlavu o pryčnu, schodil ho po hlavě do latríny. I to je, příteli, důkaz naprostého zesurovění mysli při vojenském řemesle. Dal se do zpěvu. Nebála se ani čerta, v tom jí potkal kanonýr. Milí příteli, vykládal dál. Pozorujeme-li to všechno v měřítku naší milé monarchie, dospíváme neodvolatelně k tomu závěru, že je to s ní právě tak, jako se strýcem Puškinem, o kterém ten psal, se strýcem Puškina teda, pardon, ne Puškinem, o kterém ten psal, že nezbývá jen, poněvadž strýc je chcíplotina. Vzdychat i myslet pro sebe, kdy pak čert vezme tebe. Ozvalo se opět zarachocení klíče ve dveřích a Profous na chodbě rozsvěcoval petrolejovou lampičku.
Paprsek světla v temnotě, křičel jednoroční dobrovolník. Osvěta vniká do armády. Dobrou noc, pane Profouse. Pozdravujte všechny šarže. Ať se vám něco hezkého zdá. Třebas o tom, že jste mě už vrátil těch 5 korun, které jsem vám dal za zakoupení cigaret a které jste propil na mé zdraví. Spěte sladce, netvore. Bylo slyšet, že Profous bručí něco o zítřejším regiments raportu. Opět sami, řekl jednoroční dobrovolník. Věnuji nyní chvíle před spaním výkladu a přednášce o tom, jak se každodenně rozšiřují zoologické vědomosti šarží i důstojníků. Vytřískat nový válečný živý materiál a vojensky uvědomilá spousta projícny děl, k tomu je potřeba důkladných studií přírodopisu nebo knihy Zdroje hospodářského blahobytu, vydané u Kočího, kde vyskytuje se na každé stránce slovo dobytek, prase, svině. Poslední dobou vidíme však, že naše pokročilé vojenské kruhy zavádějí nová pojmenování nováčků. U 11. kompanie kaprál Aldhoff používá slova engadinská koza. Svobodník Miller, německý učitel z Kašperských hor, nazývá nováčky českými smraďochy. Šikovatel Sondernummer volskou žabou, yorkshireským kancem a slibuje přitom, že každého rekruta vydělá. Cože? Činí tak přitom s takovou odbornou znalostí, jak by pocházel z rodiny vycpavačů zvířat. Všichni vojenští představení snaží se tak vštípit lásku k vlasti zvláštními pomůckami, jako je řev a tanec kolem rekrutů, válečný ryk, připomínající divochy v Africe, připravující se ke stažení nevinné antilopy, nebo k pečení kýty z misionáře, připraveného ke snědení. Němců se to ovšem netýká. Jestli šikovatel Sondernummer mluví cosi o Saubandě, přidá vždy k tomu rychle die Čechyše, aby se Němci neurazili a nevztahovali to na sebe. Přitom všechny šarže u první kompanie koulí očima jako ubohý pes, který z hltavosti spolkne houbu, namočenou v oleji a nemůže ji dostat z krku. Jednou jsem slyšel rozhovor svobodníka Millera s kaprálem Aldhoffem, týkající se dalšího postupu při výcviku domobranců. V tomto rozhovoru vynikala slova jako ein paar Ohrfeigen. Myslel jsem původně, že došlo mezi nimi k něčemu, že se trhá německá vojenská jednota. Ale zmýlil jsem se znamenitě. Jednalo se opravdu jen o vojáky. Když takové české prase, poučoval rozšafně kaprál Aldhoff, nenaučí se ani po 30 nídr stát rovně jako svíčka, nestačí mu jen dát pár přes hubu. Rýpni ho pěkně jednou rukou pěstí do břicha a druhou naraž mu čepici přes uši. Řekni, kehrt euch. A jak se otočí, tak ho kopni do zadnice a uvidíš, jak se bude štrekovat a jak se bude Fenrich Dauerling smát. Nedívám, kamaráde, musím něco říct o Dauerlingovi, pokračoval jednoroční dobrovolník. O něm se vypravují rekruti u 11. kompanie tak, jako nějaká opuštěná babička na farmě v blízkosti mexických hranic bájí o nějakém slavném mexickém banditovi. Dauerling má pověst lidožrouta, antropofága z australských kmenů, kteří požírají příslušníky druhých kmenů, patří jim do rukou. Jeho životní dráha je skvělá. Zanedlouho po narození upadla s ním chůva a malý Konrád Dauerling uhodil se do hlavičky, takže ještě dnes je vidět na jeho hlavě takovou sploštěnost. Jako kdyby kometa narazila na severní točnu. Všichni pochybovali, že z něho něco může být, jestli vydrží to otřesení mozku. Jen jeho otec, plukovník, nestrácel naděje
a tvrdil, že mu to nemůže nijak vadit. Poněvadž, jak se samou sebou rozumí, mladý Dauerling, až povyroste, věnuje se vojenskému povolání. Mladý Dauerling po hrozném zápase s 4 třídami nižší reálky, které vystudoval soukromně, přičemž předčasně zešedivěl a zblbl jeho domácí učitel, a druhý chtěl skočit v zoufalství ze svatoštěpánské věže ve Vídni, přišel do hamburské kadetní školy. V kadetce se nikdy nedbalo na předběžné vzdělání, neboť to většinou nehodí se pro rakouské aktivní důstojníky. Vojenský ideál spatřoval se jedině ve hraní na vojáčky. Vzdělanost působí na zušlechtění duše a toho se na vojně nemůže potřebovat. Čím hrubší důstojnictvo, tím lepší. Žák kadetky Dauerling nevynikal ani v těch předmětech, které každý jakž takž ovládal. I v kadetce bylo znát stopy toho, že si Dauerling v mládí narazil hlavičku. Jeho odpovědi při zkouškách jasně hovořily o tom neštěstí a vynikaly takovou pitomostí a byly považovány přímo za klasické pro svou hlubokou pitomost a popletenost, že profesoři kadetky jinak ho nenazývali než Unser braver Trottel. Jeho hloupost byla tak oslňující, že byla největší naděje, že snad po několika desetiletích dostane se do Tereziánské akademie či do ministerstva vojenství. Když vypukla válka a všecky mladičké kadetíky udělali Fähnrichy, dostal se do archu hamburských povýšenců i Konrad Dauerling a tak se dostal k 91. regimentu. Jednoroční dobrovolník si oddechl a vypravoval dál. Vyšla nákladem ministerstva vojenství kniha Drill oder Erziehung, ze které vyčetl Dauerling, že na vojáky patří hrůza. Podle stupňů hrůzy, že má též výcvik úspěch. A v této své práci měl vždy úspěch. Vojáci, aby nemuseli slyšet jeho řvaní, hlásili se po celých cukách k marodvizitě, což však nebylo korunováno úspěchem. Kdo se hlásil marod, dostal 3 dny Wehrhaft. Ostatně vy víte, co je to Wehrhaft. Honí vás na cvičišti po celý den a na noc vás ještě zavřou. Tak se stalo, že u kompanie Dauerlinga nebylo marodů. Kumpaní marodi seděli v díře. Dauerling stále zachovává na cvičišti onen nenucený kasárenský tón, začínající slovem svině a končící podivnou zoologickou záhadou sviňským psem. Přitom je velice liberální. Ponechává vojákům svobodu rozhodnutí. Říká, co chceš, slone, pár do nosu nebo 3 dny Wehrhaft? Vybral-li si někdo Wehrhaft, dostal k tomu přece jen 2 rány do nosu, k čemuž Dauerling přidává toto vysvětlení. Ty zbabilče, ty se bojíš o svůj rypák, a co budeš dělat potom, až spustí těžká artilérie? Jednou, když rozbil oko jednomu rekrutovi, vyjádřil se. Pa, was für Geschichte mit einem Kerl, muss so wie so krepieren. To říkal též polní maršálek Konrad z Hotzendorfu. Die Soldaten müssen so wie so krepieren. Oblíbeným a působivým prostředkem Dauerlingovým je, že svolává české mužstvo svou přednáškou, ve které mluví o vojenských úkolech Rakouska, přičemž vysvětluje všeobecné zásady vojenské výchovy od španglí až po pověšení a zastřelení. Na začátku zimy, než jsem šel do nemocnice, cvičili jsme se na cvičišti vedle 11. kompanie. A když byl rast, měl Dauerling řeč k svým českým rekrutům. Já vím, začal, že jste lumpové a že je vám třeba vytlout z hlavy všechno bláznoství. S češtinou se nedostanete ani pod šibenici. Náš nejvyšší vojenský pán je taky Němec. Posloucháte? Himmel lauden nieder.
Dělá všechno Nýdr. A jak tak leží na zemi, chodí před nimi Daurling a řeční. Nýdr zůstane Nýdr, i kdybyste se, bando, v tom blátě rozkrájeli. Nýdr bylo už ve starém Římě. Tenkrát už museli všichni rukovat od 17 do 60 let a sloužilo se 30 let v poli a neváleli se jako prasata v kasárnách. Byla tenkrát taky jednotná armádní řeč a velení. To by se na to byli páni římští důstojníci podívali, aby mužstvo mluvilo etruriš. Já také chci, abyste všichni odpovídali německy, a ne tou vaší patlaninou. Vidíte, jak se vám to pěkně leží v blátě? A teď si pomyslete, že by se někomu z vás nechtělo dál ležet a že by vstal. Co bych udělal? Roztrhl bych mu hubu až po uši. Poněvadž jest to porušení subordinace, vzpoura, zprotivení, provinění proti povinnostem řádného vojáka, porušení řádu a kázně, opovrhnutí služebními předpisy vůbec, z čehož vyplývá, že na takového chlapa čeká provaz a Verwirkung des Anspruches auf die Achtung des Standesgenossen. Jednoroční dobrovolník se zamlčel a pak pokračoval, když si patrně v přestávce rozvrhl téma líčení poměrů v kasárnách. To bylo za hejtmana Adamičky. To byl člověk úplně apatický. Když seděl v kanceláři, tu se obyčejně díval do prázdna jako tichý blázen a měl takový výraz, jako by chtěl říct: sežerte si mě, mouchy. Při batalionsraportu Bůh ví, na co myslel. Jednou se hlásil k batalionsraportu voják od 11. kompanie se stížností, že ho nazval Fenrik Daurling na ulici večer českým prasetem. Byl to v civilu knihař, uvědomělý národní dělník. Tak se tedy věci mají, řekl hejtman Adamička tiše, neboť on mluvil vždy velice tiše. To vám řekl večer na ulici. Třeba zjistiti, zdali jste měl dovoleno vyjít si z kasáren. Abtreten. Za nějaký čas dal se hejtman Adamička zavolat podavatele stížnosti. Je zjištěno, řekl opět tak tiše, že jste měl povolení vzdálit se ten den z kasáren do 10 hodin večer. A proto nebudete potrestán. Abtreten. O tom hejtmanovi Adamičkovi se pak říkalo, že má smysl pro spravedlnost, milý kamaráde, tak ho poslali do pole a na místě něho přišel sem major Wenzel. A to byl čertův syn, pokud se týkalo národnostních štvanic. A ten zatěl tipec Fenrichovi Daurlingovi. Major Wenzel má za manželku Češku a má největší strach z národnostních sporů. Když před lety sloužil jako hejtman v Kutné Hoře, vynadal jednou v opilosti v jednom hotelu vrchnímu, že je česká pakáž. Upozorňuji přitom, že ve společnosti mluvil major Wenzel výhradně česky, stejně jako ve své domácnosti nové studují česky. Slovo padlo a už to bylo v místních novinách a nějaký poslanec interpeloval chování hejtmana Wenzla v hotelu ve vídeňském parlamentě. Měl z toho Wenzel velké nepříjemnosti, poněvadž to bylo právě v době povolení parlamentem vojenské předlohy. A teď jim do toho vleze takový ožralý hejtman Wenzel z Kutné Hory. Potom hejtman Wenzel dověděl se, že tohle všechno mu nadrobil kadet Stelfretétr z jednoročních dobrovolníků Zítko. Tento dal o něm do novin, neboť mezi ním a hejtmanem Wenzlem panovalo nepřátelství od té doby, kdy Zítko v jedné společnosti v přítomnosti hejtmana Wenzla dal se do uvažování, že stačí pohlédnout se po boží přírodě, pozorovat, jak mračna zakrývají horizont, jak na obzoru vysoko se tyčí hory a jak řve vodopád v lesích, jak ptáci zpívají. Stačí,
povídal kadet Štel Frtétr Zítko. Zamyslit se nad tím, co je každý hejtman proti velebné přírodě. Stejná nula jako každý kadet Štel Frtétr. Poněvadž všichni vojenští páni byli tenkrát namazaní, chtěl hejtman Vencel nešťastného filozofa Zítka zmlátit jako koně. A nepřátelství toto se stupňovalo a hejtman sekíroval Zítka, kde mohl, tím víc, poněvadž výrok kadečtel Frtétra Zítka stal se pořekadlem. Co je hejtman Vencel proti velebné přírodě? To znali po celé Kutné Hoře. Já holům padoženu k sebevraždě, říkal hejtman Vencel, ale Zítko šel do civilu a studoval dál filozofii. Od té doby trvá zběsilost majora Vencla proti mladým důstojníkům. Ani poručík není jistým před jeho řáděním a zuřením. O kadetech a praporčících ani nemluvě. Rozmačkáme jako štěnice, říká major Vencel, a běda tomu Fenrichovi, který někoho pro nějakou malichernost běhnal před batalionsraport. Pro majora Vencla je směrodatným jenom velké a hrozné provinění, jako když někdo usne u prachárny na vartě, nebo když vyvede něco ještě hroznějšího, když například přelézá voják v noci zeď mariánských kasáren a usne nahoře na zdi. Dá se chytit landveráckou nebo dělostřeleckou patrolou v noci. Zkrátka provede tak strašné věci, že dělá hanbu regimentu. Pro Krista pána, slyšel jsem ho jednou hulákat na chodbě. Tak už ho potřetí chytla landverácká patrola. Hned ho besty dejte do díry. A chlap musí od regimentu pryč. Někam ku trénu, aby vozil hnůj. A ani se s nimi neserpral. To nejsou vojáci, ale metaři. Žrát mu dejte až pozítří, vezměte mu slamník a strčte ho do ajnclíku. A žádnou deku, drno rysovi. Nyní si představte, příteli, že ihned po jeho příchodu jsem ten pitomý Fenrich Daurling hnal před batalionsraport jednoho muže, že prý ho ten zúmyslně nepozdravil, když Daurling jel přes náměstí ve fiakru v neděli odpoledne s nějakou slečinkou. Tenkrát při batalionsraportu, jak vyprávěli šarže, bylo boží dopuštění. Šikovatel batalionní kanceláře utekl až k chodbě s lejstrama a major Vencel řval na Daurlinga. Já si to vyprošuji, Himmeldonnerwetter. Já si to zakazuji. Víte, pane Fenrich, co je to batalionsraport? Batalionsraport není žádný Schweinfest. Jak mohl vás vidět, když jste ujížděl po náměstí? Nevíte, že jste sám učil, že vzdává se čest šaržím, s kterým se setkáváme, a to neznamená, jestli má voják se točit jako vrána, aby našel pana Fenricha, projíždějícího se přes náměstí? Mlčte, prosím vás. Batalionsraport je zřízení velice vážné. Jestli voják vám již tvrdil, že vás neviděl, poněvadž právě na korze vzdával čest mě, obrácen ke mně, rozumíte, k majorovi Venclovi, a že nemohl se dívat dozadu na fiakr, který vás vezl, myslím, že se tomu musí věřit. Příště prosím neobtěžovat mě s takovými maličkostmi. Od té doby Daurling se změnil. Jednoroční dobrovolník zívl. Musíme se vyspat na regimentsraport. Chtěl jsem vám jenom částečně říct, jak to asi u regimentu vypadá. Plukovník Schröder nemá rád majora Vencla. Je to vůbec divný pavouk. Hejtman Zágner, který má na starosti školu jednoročních dobrovolníků, vidí v Schröderovi pravý typ vojáka, ačkoliv plukovník Schröder nebojí se ničeho, tak jako toho, kdyby měl jít do pole. Zágner je chlap všemi mastmi mazaný a stejně jako Schröder nemá rád rezervní důstojníky. Říká o nich, že jsou to civilní smradi.
Na jednoročáky dívá se jako na divoká zvířata, ze kterých je třeba udělat vojenské stroje, přišít jim hvězdičky a poslat na frontu, aby je vybili místo ušlechtilých aktivních důstojníků, které třeba zachovat na plemeno. Vůbec, řekl jednoroční dobrovolník, ukrývaje se pod deku. Všechno v armádě smrdí hnilobou. Teď se ještě vyjevené masy nevzpamatovaly. S vypoulenýma očima jdou se dát rozsekat na nudle a potom, když ho trefí kulička, zašeptá jen: Maminko. Neexistují hrdinové, ale jateční dobytek a řezníci v generálních štábech. A nakonec se jim to všechno vzbouří a to bude pěkná mila. Ať žije armáda. Dobrou noc. Jednoroční dobrovolník utichl a pak počal sebou vrtět pod dekou a otázal se. Spíte, kamaráde? Nespím, odpověděl Švejk na druhém kavalci. Přemýšlím. O čem přemýšlíte, kamaráde? O velké stříbrné medaili za udatnost, kterou dostal jeden truhlář z Vávorovy ulice na Královských Vinohradech teda. Nějaký mlíčko, poněvadž byl první, kterému u jeho regimentu utrhl na začátku války granát nohu. Dostal umělou nohu a počal se všude chvástat s tou svou medailí a že je vůbec první a nejprvnější mrzák od regimentu za války. Jednou přišel do Apola na Vinohradech a tam se dostal do sporu s řezníky z porážky, kteří mu nakonec utrhli umělou nohu a praštili ho s ní přes hlavu. Ten, co mu ji utrhl, nevěděl, že je to umělá noha, tak z toho leknutí omdlel. Na strážnici zas Mlíčkovi nohu přidělali, ale od té doby dostal Mlíčko zlost na svou velkou stříbrnou medaili za udatnost a šel jí zastavit do zastavárny a tam ho zadrželi i s medailí. Měl z toho oplétání a je nějaký takový čestný soud pro válečné invalidy a ten ho odsoudil k tomu, že mu vzali tu stříbrnou medaili a pak ho odsoudili ještě ku ztrátě nohy. Jak to? Náramně prostě. Přišla jednoho dne k němu komise a oznámila mu, že není hoden nosit umělou nohu. Tak mu ji odepnuli a odnesli. A nebo, pokračoval Švejk, tak je náramná legrace, když pozůstalí po někom, který padl ve válce, dostanou najednou takovou medaili s přípisem, že se jim ta medaile propůjčuje, aby ji někam pověsili na význačné místo. V Božetěchově ulici na Vyšehradě jeden rozuřený otec, který myslel, že si z něho úřady dělají legraci, pověsil tu medaili na záchod a jeden policajt, který s ním měl na Pavlači ten záchod společnej, udal ho pro velezradu a tak si to ten chudák odskákal. Tak, tady končíme dnešní čtení. Přečetli jsme opět 10 stránek a příštích 10 si přečteme zase příště. Já se podívám ještě, co nám zbývá k další kapitole. No hele, přesně 10 stránek. Když se podívám, no jo. Tak příště dočteme kapitolu 2, která se jmenuje Švejkova Budějovická anabáze. A příště už se Švejk přesune na jiné místo, protože 3. kapitola, kterou taky budeme číst takhle po 10 stránkách, protože má více jak 50 stránek, se bude jmenovat Švejkovy příhody v Kyrálihydě. Takže do příště naslyšenou a to příště bude nejspíš zítra, kdy tady tuhle kapitolu dočteme. Mějte se hezky.